Ranní yoga, břišně taneční prvky a probuzení do nového dne. Tak já vás tady vítám, přátelé, kteří už se teprve připojujete, pokud ještě nespíte. A vítám i už teďka ty, kteří jste v jiném čase s námi. A to je úžasné, jste vlastně z budoucnosti s námi, ale jak vám můžu promlouvat tady teďka, tak to krásně. Takže než se připojí ti, kteří cvičí vlastně každé ráno, tak já můžu vám tady říct pár takových zajímavých věcí, doufám, a inspirovat vás třeba k něčemu jarně prospěšnému. Já si vás dám ještě takto trošku malinko výš. Máme v záběru sice jeden drát, ale tak to nevadí. Tak, doufám, že se vidíme, už se začínáme vidět i s těmi, kteří přichází teďka ráno, a jak říkám, vítáme zároveň všechny, kteří tady teprve budou. A znamená to, že čas už tolik neznamená a že se můžeme propojovat po celém světě i po celém čase. Takže jsem ráda, že už jste tady. Budeme zase procvičovat ze začátku rozcvičkou svoje tělo takovými vlnivými pohyby. Já bych chtěla dneska to trošku zaměřit víc. Ahoj. Detoxikaci, protože mám pro vás takovou inspirativní řeč. Pojďme zatím kroužit pánví, ať nestracíme čas. A taky vám ukázat a s vámi si zacvičit pár cviků, které v rychlejším potom provedení se dají považovat za posilovací. Takhle, když je budeme dělat pomalej, tak je to protahovací yoga, může to být. Záleží vždycky na tom, jak to děláte. Pojďme kroužit pánví, tak, ale teď mi tady jenom spadlo něco. Tak, dobře. Ale když potom byste přidali na intenzitě u toho cviku, to už bych nechala na vás, tak vám to poslouží jako tvarovadlo postavy. Některé ty cviky, které dneska si ukážeme. Já vás vždycky upozorním na ty, které se takto dají cvičit ještě jinak. Tak, vy teprve přicházíte, takže my zatím houpeme pánví. Jsme v krásném, nádherném ránu, máme modré nebe, což je tady vlastně na Karvinsku, v Bohumíně, takovou vzácností, ale v poslední době je fakt modré. Takže si to fakt užíváme, to je hezké. Děláme kroužky nohama, nebo pánví, ze spoda nahoru, na jednu i druhou stranu. A já se u těch různých kroužků zase představím, protože každý den se tady objeví někdo, kdo to objeví a třeba mě nezná. Takže zkusíme i kroužky u toho představování takhle svisle a zkusíme je dělat takhle ze široka. Já jenom u těch ze široka kroužků vás chci opravdu poprosit, ať je děláte tak, že je neděláte takhle prohnutě. To byste si mohli ubližovat. Ale že je děláte křížema dozadu. Jo? Že zatlačíš kříže dozadu. Všimni si, že se ti schová břicho u toho. Když zatlačíš křížema dozadu. A dělej to pomalu u té rozcvičky a dělej to klidně velké, že si ty nohy rozkročíš malinko víc než na šířku boku a půjdeš pěkně velkým obloukem a namaluješ kolo opravdu velké a budeš si pořád hlídat ty kříže, které tě táhnou dozadu. Tak. A ty ucítíš, když to budeš dělat důkladně, jak se ti krásně otvírá celá pánev. Tak, to zatím budeme zkoušet a já se představím. Já se jmenuji Jana Fedorčák van Kopenole. Pro ty, kteří už mají ze zkušenost s nějakým tancem, tak si přidají k tému kolu pohyb, jo? Takový dovnitř pohyb. Jako byste si hladili břicho. Zdravím vás z Bohumína, ale pracuju v podstatě teď už s čímkoliv na dálku. Jo, takže učím jogu, učím břišní tanec léčivým způsobem dlouhá léta, taky asi 11 let, pracuji s lidmi jako terapeut a uvolňujeme, rušíme podvědomé programy
A je to taková hodně logická a přitom velmi emocionální práce, kdy se z dětských zasekaných, vlastně takových zasekaných emocí, které nebyly nikdy vyřčeny, vytvořilo přesvědčení, vytvořil program. Víc je na mých stránkách tančímživotem.cz. Přečtěte si recenze, povídání, v blogu je toho hodně. Tak. A my zatím si točíme tou pánví a teď my můžeme těm vystrčenýma zádama dělat jenom ten zadní půlkruh. Jenom takto a takto. Klidně se takto otevř trošku rukama a zkus ukázat ten zadek ještě takhle z boku. Ťuk. Ťuk. Neboj se tam vystrčit ty kříže dozadu. A neprohýbej se. Zůstaň opravdu v pocitu, že kříže tě táhnou dozadu. Tak, tak, tak. To potřebujeme, aby se nám ty poměry tady v pánvi začaly pěkně upravovat. Většina lidí, tak mi tady lítají ty moje přípravy, většina lidí, neříkám, že všichni, ale se opravdu má tendenci takhle prohýbat. Ženy to mají z podpatku, jak chodí. Můžete si ale teď párkrát u toho povídání se na špičky postavit. Takhle bez podpatku je to opravdu zdravé, když se zvedáme na špičky, jo? Z vystrkování zadečku, což je sexy, ale neslouží nám moc, to použijeme potom jenom někdy. A zkusíme se postavit tak, ať naše postava si libuje a naše páteř ať si libuje. To znamená, dáš si teďka nohy jako kolejničky, kousek od sebe, tak. Můžeme párkrát teďka ještě zvednout, aktivovat břišní svaly tím, že dáme paty k sobě a postavíme se na ty špičky několikrát, tak. Ale drž paty u sebe, jo? A určitě cítíš, že se ti aktivuje zadek, stahuje a aktivuje se ti vnitřní břišní svaly se ti aktivují. Tak, cítíš, že je to fakt práce? Samozřejmě, že si máknou tvoje kotníky, celé nohy se probíjí. Je právě jeden z cviků, který můžeš používat na vytvarování tvých nohou a taky vytvarování bříška. Jo? Tady u toho to cítíš. Peristaltika taky se dává do pohybu. Tak, teď si ale ty paty dej takhle jako kolejničky. Paráda. Zasuň ty kříže dozadu, vidíš? Zkus si to. Běž dopředu na špičky, se jakoby nabul na špičky a nabul na paty. Udělej si jenom takovou hru se svými chodidly a pohrej si ze předu dozadu. Prociťuj sva chodidla. A běž teď trošku do kolen, pohoupej se v kolenou, tak. A dělej ten pohyb ze předu dozadu s povolenými koleny. Tak. A teďka aktivuješ celou plošku chodidla. To je moc důležité. My chodidla bereme jako samozřejmost. Představte si, kdybyste je neměli. Jste ztraceni v tomhle světě, nebo máte to hodně stížené. Takže teď aktivuješ opravdu a udělej těma prstama takové pařátky. Roztáhni ty prsty od sebe, pokud to jde. Pokud ti to nejde, tak to máš úplně ztuhlé, nerozcvičené. A máš náběh na haluxy. Takže teďka zkoušej takový pařátek roztažený, choď hodně bosky venku a aktivuj to chodidlo až pomaličky, po palce a po paty. Tak, teď už chodidlo cítíš víc, že je propojené se zemí. Tak, malinko v těch kolenách nechej volnost, jo? V těch kolenách neměj to propnutí. Tak, zatlač kříže dozadu. A vidíš, schovalo se ti břicho krásně. Úplně, když zatlačíš kříže, nemáš břicho. Když takhle půjdeš do špiček, už máš břicho. Pro chlapy to platí úplně taky, kteří mají ty pupky. Většinou chodí takhle. Musíte zpátky s těma křížema. Vyrovnáš se, páteř vytáhneš vzhůru. Ramena položíš dolů. A uvolni ta ramena a nechej z nich spadnout všechnu tíhu. Pojď, dej si na ramena takhle křidýlka a rozcvičíme ramena. A lupe to, že? Často to lupe. Na jednu, na druhou stranu. Tak. A nech ta ramena dole teďka. Měj těžké ruce, těžké lokty. Páteř vysoká a do temene hlavy jdeš až do nebe. Máš dlouhé kyčle. Navnímej dlouhé kyčle. Tak.
Tak hlavičkou zakoulíme. Tak párkrát výdech, nádech. A na druhou stranu. Tak můžeme víc rozkročit nohy. Teď jsme si uvědomili postoj, kdy jsme rovní. A ještě i s celýma ramenama se takhle udělej kruhy okolo. Vyvěs ramena. Zkus. A půjdeš níž a níž, ano, takovým kruhem půjdeš, co nejníž ti to povolí. Každý ten kruh tě povolí jít níž. Výborně, cítíš celé tělo, se ti krásně dává do pohybu, držíš ty kříže vzadu. Tak, pojďme na druhou stranu. Začni klidně nahoře, procit, že se ti to tu rozhýbává. Šíje, ramena, teprve se začínají probouzet. A teď půjdeš níž. Tak. A otvíráš ten hrudník. Půjdeš úplně takovým velkým kolem. Tak, zkusíš u toho zvednout ruce, jo? Takhle zvedneš ruce. A takhle je dáš dolů. Nádech nahoru. Podíváš se do nebe a dolů. Kdo jste v místnosti, tak se do nebe podíváte potom. To nebe je nádherně modré. Udělej to ještě na druhou stranu. A pamatujte, že do nebe se dívají jenom lidé. Možná ti ptáci, že? Jinak zvířata se svými pudy a s energií usazenou fakt v těch pudech se dívají do země. Takže máme tu lidskou výsadu být člověkem a koukat do modrého nebe. Takže to využívejte. Tak, výborný cvik na procvičení a také může být posilovací a také vám pomůže hubnout, pokud potřebujete, je široký dřep. Takže nožky široko od sebe a jedem. A zkusme aspoň 3 nebo 5, každý podle svých možností, pocitů. Hlídejte si ty kříže vzadu. A kdo začíná cvičit, udělá 2 a pochválí se. Nebude to tělo drtit hned na prvním cvičení, aby ono se mu znechutilo. Tak jo? Tak samozřejmě, kdo máte silnější vůli, tak si třeba dáte, překonáte, ale radím vám, překonávejte se přes váš limit, protahujte se, nejděte do bolesti. Jo? To k ničemu vám neposlouží. Tak. A širokých dřepů si udělejte třeba denně 15, 20. Krásně vám to vytvaruje celou tuhle oblast a to my všichni chceme. Tak, výborně. Teďka vezmeš si nohu takhle do svých rukou, chodidlo, se kterým už jsi se dneska seznámil nebo seznámila. Rozhýbeš ho, pokud to jde, ustojíš to, pokud ne, chytneš se někde nějaké skřínky. Tak, chytíš, protáhneš, protáhneš, pohladíš. Zkusíš to vydržet chvíli balančně. Opačnou rukou chytíš tu nohu. Kdo vydrží, chytí stejnou rukou a nožku ještě odklopí do strany. Tak budeš se cítit skvěle jako artista. Pomalinku, bez hupnutí, dáš nohu dolů. Vydýchneš, vyhrbíš, chytneš ruce na koleno. Pamatuj si, kterou nohu jsi procvičila nebo procvičil a udělej. Výdech, vyhrb záda. Nádech. Vyhrb záda, výdech, schovej hlavu. Nádech. Cvičíš až do, že se ti schová kostrč. Myslíš na kostrč, nenecháš ji hnípat. Výborně, pánevní dno musíme probudit, tak. Zase se srovnáš, dáš kříže dozadu, jdem na druhou nohu. Chytíš si své probuzené chodidlo, pohladíš ho, můžeš si ho pomasírovat, protože v chodidle je okolo 200 kůstek. Ani si to neuvědomuješ, je to důležitá oblast tvého života. Protáhneš nožku a protáhneš, pohladíš se tady dole. Když tělo hladíš, tak je to, jak by někdo hladil tebe. Budeš vděčná a budeš cvičit víc. Opačná ruka chytí opačnou nohu, pokud to jde. Jinak se chytíš, není problém se chytit. Výměním nožky. I když to děláš se skrčenou nohou, se šikovna a pochvál se. Zkusíš dát bokem nožku, udržet balanc, pokud ne, chytíš se. Krásně dýcháš.
Cítíš se silná, jsi šikovná, pomaličku nohu dolů, pomaličku, perfektní. Tak, rozhýbem si ještě krásným způsobem. Ramínka, zavlníme se, pohladíme si zadek. Chlapi můžou klidně taky. Ramena na střídačku dozadu, ramena na střídačku dopředu. Výborně. Tak, ukážu vám cvik, když se bavíme o posilování a zároveň protahování, který vám bude krásně zmenšovat tady toto měkké na tricepse. To nemáme rádi. Ale to je taková nehezká záležitost. Cokoliv těžkého si chytíte do ruky, já tomu těžké nemám, těžkou knihu naplněnou petku vodou. Chytíte, to nemusíte teď si to jenom zkuste. Spojte ruce, dejte je úplně k uším, mějte je přitisknuté k uším. Nádech dozadu, výdech nahoru. Bříško vtažené, nebo teda záda vtažené. Nádech, výdech. Lokty jsou u uší, nebo teda ty tricepsy jsou u uší. Nádech, výdech. To jenom teďka, abyste se protáhli. Teď si to nechte na takové protažení. Pak můžete tento cvik udělat jako posilovací, třeba 15krát, třeba s tou petkou nebo těžkou knížkou, jo? Tak, teďka my půjdeme už pomalinku do polohy dole, tak, protože nám čas samozřejmě běží, tak. Půjdeme pěkně a elegantně si, pojďte do kočičky a my si v ní taky vyzkoušíme dneska krásný cvik nebo krásnou obměnu. Takže tohle to je vděčný cvik, kočička je úžasný cvik, který nám dokáže procvičit spoustu partií v těle. Proto dneska jsem se rozhodla dělat ten detox, nebo posilovací cviky, protože je takové krásné jarní období a cítím, že by bylo aj dobré dát si půst. Už tady lanařím manžela, protože jsme to už párkrát dělali. Takže dala jsem dneska pod záznam, si dejte moje věmy z půstu, jak jsme drželi minule. A jsou u toho i dvě videjka. Natočila jsem vám moje dojmy po třetím dnu a po pátém. Minule jsem jenom 5 dní, ale musím doporučit velmi. Je to skvělá věc, takže klidně se tam mrkněte, přečtěte, nechte se inspirovat. Jo? Tak, pojďte hezky kočičku. Nádech, výdech, ale to už tak celkem protažené máme. Od kostrče po temeno. Takže si uděláme takové obměny. Tak, výdech, schovám hlavu, nádech. Tak, my se v té kočičce opravdu celý se zakoulíme. Uděláme takové kruhy vlnivé. Je to dobré pro naši ženskost samozřejmě na jednu, na druhou stranu, ale je to dobré pro fascie, obaly našich svalů, tady ty vlnivé pohyby. Zkuste se vlnit ještě všemi směry, i dopředu, dozadu. Vyzkoušet ze svého těla různé osmičky. Tak, pamatujete si, jak jsme zkoušeli tu sexy kočičku? Zkusíme, jo? To je vlastně spojení tady toho kulatého pohybu a je to spojení tady toho pohybu, jak kočička líže mlíčko. Jo, zkuste. Pěkně. A teďka, když se to spojí, tak to vypadá tak překrásně sexy. Jo, zkuste. Počkejte, já to ještě jednou udělám. Takhle. Tak, je to velká práce pro celé tělo. Vždycky vám to půjde líp na jednu stranu a na tu druhou to půjde trošku hůř, jo? Takže zkuste si obě. Takový jednostranní strašně. Tak, vyzkoušejte, jo? Tak, a teďka v té kočičce najděte tu pozici zad, kdy nejste ani prohnutí, ani ohnutí. Můžete si takhle ještě prohoupat. Tak, a teďka, abyste byli rovně. To znamená, vy musíte vtáhnout břicho. Vy, když byste ho nechali viset, tak se prohnete. A to se děje i ve stoji, proto nám ty břicha rostou. Takže my musíme to takhle srovnat s těmi zády. Tak, v téhle pozici hezké kolečko a stále držíš to břicho. Tak, na jednu, na druhou stranu. Tím se ti aktivuje celé panevní dno. Vytáhni hlavu rovně z páteře. Měj dlouhou páteř, tak.
My si teď tohle zafixujeme, tu dlouhou páteř. Nechte kříže stále rovně. Vidíte, oni se vám budou takhle propadat. Vy je musíte stále hlídat. Poníž noha, poníž ruka, opačná, vytáhni do dálky. Noha může jít kopytem dozadu. Malinko ji nehníš, ne úplně vodorovně. Jo, a hlídáš, ať se to prohnutí tam nestane. Tak, dlouhá páteř. Ještě. Kopyto vzadu, vidíš, rovná páteř, musíš to hlídat, opačná ruka. Tak. Protáhni a uvědom si dlouhou páteř. Tak, výborně. Paráda. A ty teďka se v té kočce takhle zvedneš do té střechy. To znamená, že vystrčíš zadek do nebe. A zkusíš, jenom nebudeš pokládat ta kolena na zem, jenom několikrát dát kolena nad zem. Tak a toto je krásný posilovací cvik, který teď můžeš dělat jako protažení, protáhnout se až na paty, až se dotknout ideálně pat na zemi, nebo skoro. Hlava je v prodloužení, takže je mezi rukama. A ty takto, je to práce pro stehna, vytvaruje se ti zadek stehna, můžeš takto procvičovat, když to uděláš potom třeba jako posilovací cvik, klidně 20x, 30x, tak to už ti dá zabrat. Zase se zavlň, zase v té kočce se zavlň. Hned vám ukážu další, ale nejsme pořád ve střeše. Teďka zkus udělat to, že na těch kolenách uděláš dámský krik. To znamená, to by nám mělo jít. Muži můžou udělat normální pánský krik, jo? Tak to my umíme. Že pěkně procítíme ruce, ruce potřebují dostat zabrat, ať jsou hezké. Udělej. A ty u toho dámského kliku můžeš vystrčit takto nohu. Kuk. Vyměníš nohu. Kuk. A my to teďka můžeme udělat jogově pomalu, ale ty to potom můžeš cvičit jako posilovací cvik, jo? Takže teď si můžeš dát líčko na zem, vystrčit nohu, nespěcháš s tím a spíš se prodýcháš a protáhneš, jo? Líčko na zem. Vnímáš břicho, vnímáš všechny části těla. A ještě to zkusíš. Tak. Ty tam zůstaň. Můžeš tu spodní nohu takhle zvednout z kolena. A chvíli prodýchat tu pozici. Pomalinku držíš břicho, držíš zadek, držíš kříže nahoře. Tě druhou, ať si to vyzkoušíme, jo? Tak to je dneska takový těžší cvik, takže kdo z vás ale chce posilovat, cítí, že ty partie by jak potřebovaly zadeček, stehna, břicho, tak to je super cvik, který můžete potom cvičit v rychlejším sledu s tím dámským klikem, jo? Hlavně máme tendenci, tak pojďme zatím kroužit hrudníkem, já budu mluvit, ale vy kružte zatím hrudníkem, ať se uvolníme. Tak. Máme tendenci totiž u té jogy se ještě prodýcháme. My máme, když to děláme pomalu, tak vnímáme své tělo. Ale u těch posilujících cviků tam nastupuje ta energie vášně a ona vám zakryje často ten vnitřní hlas, to vnitřní vnímání, jak se tělo cítí. Proto to se naučte u té jogy. Pěkně kružte hrudníkem. Ať nejdete přes zdraví toho těla. Jo? Někdy není špatné se zapřít a dokázat víc, než si člověk myslel, ale u těch posilujících cviků buďte opatrní a hlídejte pořád ty kříže, jo, jak se cítíte v té páteři, ať si neublížíte. Tak. Pěkně kolečko ze zhora nahoru. Platí každopádně, že jakýkoliv cvik děláš pomalu a prodýcháváš ho, tak si ublížit nemůžeš, tak to držíš většinou v té zdravé formě. Jo, tak pojďme, hrudníček ze zhora dolů a teď otvíráme krásně oblast hrudníku. Tak, výborně. Trošku sleduju, kolik je hodin. Tak. Chyť si vzadu ruce. A ještě než si je chytíš, tak udělej pořádně procvičení prstů a uvědom si, že na ty prsty zapomínáš, na ty periferie zapomínáš.
Zakruť na jednu stranu a na druhou zápěstím. Potřebujeme to rozhýbat. Tak. Teď si karpály naše takto si je, vidíte mě, takto si je procvič, že se na ně nabulíš, dáš ty ruce prostě dopředu, tak. Já si vás asi už dám trošičku takhle níž, ať vidíte i ty karpály. Doufám, že jo, je to vidět, takže dopředu a trošku se předkloň, aby ty ruce si procítili tenhle ten, tuhle pozici. To potřebujeme pro protažení těch namáhaných oblastí, mobily, myši. Tak, teď to udělej tak, že na, jak opička, dáš ty ruce takhle hřbetama dovnitř a zase trošku procítíš, budeš to protahovat i tímto směrem, jo? Tak. A těličko se jenom pohoupé, zhoupne. Tak, výborně. Tak, ty karpály je moc důležité. Teďka jedej takhle těma zápěstíma dopředu a můžeš si trošku kolenama na ty ruce kleknout a ještě si aj sednout. Tady u toho buďte opatrní, kdo to máte hodně zkrácené, tak ať vás to nebolí příliš, ať prostě jenom protahujete. Pohoupejte malinko, prodýchejte, nervěte to příliš, ať pomalinku to protahujete, jo? Uvolněte, vytřepejte, paráda, skvěle. Tak, teď jsme si odpočinuli trošku a ještě my se z té kočky ještě jednou zvedneme do té střechy. Tak, hlava je mezi těma rukama a my zkusíme. Jedna noha bokem, druhá noha bokem, jo? Jedna noha a druhá. A jenom tak pohybujeme těma nohama. Tak, zkusíme jedna, jedna, k sobě, k sobě. Od sebe, k sobě, k sobě. Jo, vidíme to? Od sebe, k sobě, k sobě. Jo, zkuste takto nohama. A kdo zvládne, tak půjde opravdu celýma nohama na zem, až s patou. Tak, nemusí to být možná ve střeše, možná, že jste blíž rukama těm nohám, než by byla střecha, jo? Tak, jste v podstatě v předklonu. Tak. Zkuste párkrát. Tak, výborně. A párkrát ještě pohoupejte. Tak, výborně. Skvěle. Tak, lehneme si teďka, odpočineme si. To byly takové cviky, které nám tady tuto oblast celou krásně procvičily. A není to vůbec špatné si procvičit sem tam bříško a nožky. Dejte ruce, jak má miminko, když spí. To znamená položit takhle lopatky na zem. Tak. Nohy přitisknu a jdu nohama na jednu stranu, hlavou na druhou. Výdech dolů, nádech. Výdech dolů, nádech. A pořádně vydechni napětí. Tak, výborně. Tak, ležíš na těch zádech, skřížíš si nohy na turka, zvenčí chytneš ty skřížené nohy. A takhle budeš zvedat jemně ten zadek, nadzvedávat a pomasíruješ si křížovou oblast. Tak, můžeš aj tak dokola se v tom pomasírovat. Tak, výborně. A tímhle si i masíruješ bříško, peristaltiku. Super. Chytíš si ty nohy, stejná ruka, stejná noha. Tak. Vytáhneš nahoru a zkusíš na střídačku nožky protahovat do široka, jakoby do placky. Zkusíš jedna noha, druhá. Pozice blaženého dítěte. Miminko hrající si s nožičkama v postýlce. Tak, udělej to. Zatlač nohou do nebe, protáhni ruku i nohu. Tak, perfekt. Krásně, příjemně a lehce se obrať tak, ať si na bříšku, tak, ať si na bříšku, výborně, tak, skvěle. Tak, my teď uděláme jeden takový rotační cvik, který je moc fajn. My máme, já budu na vás mluvit, ale vy si dejte hlavu normálně
čelem na ruce. Vemte, to je jedno, já vezmu třeba pravou nohu, tak zvednu ji, doufám, že to je vidět, zvednu tu nožku kousek a dám ji přes tu levou dozadu. Zkusím, kam došáhnu. Někdo nedošáhne na zem a tak se jenom takhle vytočí a ucítí, jak se protahuje celá tahle oblast toho břicha, toho psoasu, jo, tady toho důležitého emocionálního svalu, který potřebuje protažený. Takže zkus se takhle podívat za tou nohou, jo, a ruce měj na zemi. Tak. Protáhneš se, vrátíš zpátky nožku, uvolníš se, pohoupeš se na bříšku, pohoupeš se ze strany na stranu, pomasíruješ, tak. Vezmeš druhou nožku a zkusíš jí dát za sebe. Někdo ji nedá až na zem, je to v pořádku. Tak, jde o to, aby se ti protáhlo to tělo tím šikmým směrem a dýcháš právě i do toho psoasu krásně. Tak, výborně. Pomaličku položíš zpátky, dáš nohy takhle, bokem, takhle ťapatě, jako krokodýl, položíš je na zem. A pohoupeš tu pánev na tom bříšku ze strany na stranu. Tak. Výborně. Teď ty nožky ještě chytíš rukama. Tak, kdo začíná, nechytí to, nebo prostě nestíhá moje instrukce, nevadí, udělejte to tak, jak stihnete vy. A rozhodně se pochválte, že cvičíte, byť by to bylo 5 minut, jo? 100%. 5 minut denně je ohromná deviza pro vaše zdraví. Tak máme a každý podle svých možností pocitů zvedne někdo jenom takto, vychutná prohnutí v páteři. Někdo půjde výš a někdo úplně do kolíbky. Důležité, abyste to prodýchali. Tak pořádně prodýchat. Tak kdo zvládne, může ještě na bok se nabulit. Jo, ale zase, kdo nestíhá ten level takový už těžší, tak to vůbec neřešte. Já buďte rádi, že jste protáhli se kousek nad vaše možnosti. Tak, prodýchat, povolit, uvolnit, rozvinout se, změknout jako gelový panáček. Super, skvělá věc. Udělej ještě jenom takovou swingu, která hlídá... Dáš ty nohy k sobě, která hlídá faraony. Tak, zvedneš hlavu hrdě nahoru. Procítíš si to, jak po té páteři teče energie. Nesmíš být rameny vysoko, to znamená z ramen vytažená hlava. A procítím tu krásnou hrdou pozici. A po páteři teď může krásně síla kundalíny. Pěkně tryskat vzhůru z probuzené pánve a krásně oživuje tvá centra, solár, srdíčko, brzlík. Můžeš potom zaťukat, vzpomeneme si ještě, jak budeme sedět, až do hlavy a okolo tebe. Výborně. Pomaličku, hezkým způsobem vystrčíš zadeček, můžeš se u toho protáhnout. Tak a půjdeš pěkně přes protažení, které ti dělá dobře. Půjdeš se schoulit, vyhrbit a uděláš takové mimínko, které dá hlavu čelem na zem. Můžeš se pochválit, protože to byla krásná sestavička, v některých chvílích náročná. Za cokoliv, co dneska jsi si zacvičil nebo zacvičila, se opravdu oceň. Tak a i v tom děťátku měj dlouhou páteř. Tak, pěkně. Tak. Udělejte si během mých závěrečných titulků jakýkoliv cvik, který vám ještě chyběl, který potřebujete dodělat, třeba svíčku. Doporučuji i to zaťukání na ten brzlík tady, žláza našeho mládí, která vyhasíná, pokud, protože máme ty programy stárnutí, tak si na tom zakládáme. Takže když budete tady takhle ťukat, tak budete oživovat žlázu brzlík. Žlázu šišinku. Naše třetí oko, uložené uprostřed mezi hemisférama, budeme oživovat tím, že si představujeme, jak do ní teče světlo. Takže úplně vnímejte, jak vám teče do toho třetího oka světlo.
Tak, udělejte si jakýkoliv pohyb potřebujete, pokoulejte očima. Honorář za toto cvičení je rozsévání viru dobrých vizí vašeho vnitřního klidu a vlastně to umění nalézt na všem, co zažíváme, tu obohacující zkušenost, protože to nás vede dál a to nám pomáhá, abychom v čemkoliv viděli vlastně naši přidanou hodnotu. Já jsem si včera jenom uvědomila, než ještě řeknu zbytek, my jsme malovali, tady byla Míša Francová, www. Atelier Hamaka, já jsem dala naše video, naše fotky dolů pod záznam, si tam sjeďte. A já jsem namalovala jako úplný like začátečník, já si tak hraju s barvičkama, pod jejím vedením dva obrazy, na které jsem velmi pyšná. Jo, jsou úplně jako začátečnické, ale mi se to líbilo. A já chci říct, že právě začátečníci nemají ještě tu vnitřní kritiku v sobě a oni, jak si hrajou, to jsou i děti, mají tu dětskou energii, tak oni jsou šťastní z toho, že to dělají. Ne jaké to je, ale že to je. A to je to umění, ke kterému my se musíme vracet, protože když už pak jsme odborníci nebo něco děláme díl nebo získáváme to dospělé myšlení, že jo, ta naše mysl stoupí, tak ona už jí záleží, jaké to je. A to nás naučili ve škole, posuzováním, známkama a tak dále. Ale najít zpátky ten vjem toho, že to je, že já si babrám s těma a podem a mi tady něco roste a to má barevné fléky, tak reaguje dítě. A to jsem jenom chtěla vás tak inspirovat, abyste to dneska začali si užívat, ne jaké to je, ale že to je. A najednou se všechno stane kouzlem a zázrakem a my se k tomu dětskému myšlení můžeme zpátky dostat. Tak. Takže rozsevejte vír dobrých vizí dětského naladění. Ti z vás, a znovu fakt vám říkám, kdo jste v nouzi, kdo máte problémy teďka, vemte si toto cvičení jako dárek a neřešte žádnou odměnu. Třeba se na někoho usmějete, někomu dáte hezkou kytku. Prostě neřešte odměnu a když vezmete dárek s vděčností, začne vám hojnost téct do života. Takže opravdu to neřešte. Kdo jste nějaký charitativní pracovník, taky prostě vemte si to jako dárek. Užijte si to. Mějte hodnotu za hodnotu. Vždy ten svět si to stejně zamíchá. Všichni jsme v tom světě nějak prostě zamotaní. A ono si to tu rovnováhu stejně dělá. Kdo chcete ocenit, vždycky pod mým cvičením je číslo mého účtu, dělejte si čárky, doporučená cena 30 korun za cvičení, úplně to nechávám na vás. Jestli budete chtít, pošlete odměnu, jsem za to velmi vděčná. Děkuji všem, kteří jste poslali. Jo, je to moc pro mě, samozřejmě jsem vděčná i já vám. Takže půjdeme meditovat chvíli a svůj vnitřní klid zase najdeme. Je třeba to opakovat prostě. My to umíme a je třeba do toho jít a když to děláme denně, tak my se v tom velmi udržujeme a to je velmi mocné, že tady tu chvilku cvičíme. Tady tuhle ten vnitřní klid. Chci upozornit, zítra budu cvičit už o 7:45. O 7:45, že jedeme pryč, ale budete to tu mít v záznamu. Jo, bude to takové rychle, pěkné nacvičení pro nový den. Takže jinak potom zase o 8:30, jo? Zítra o 7:45 už to uděláme. Tak, dobře, dobře. Takže zavřete si oči. Můžeš si lehnout klidně, nebo do miminka se schoulit, jo? Nebo na turka sedět. Vyrovnej páteř každopádně. A prociťuj, jak s nádechem do tebe vtéká fakt to dobro světa. Energie životní, prána, láska, z níž je všechno utkáno, je to, co tebou teče, je zdraví, samotné bytí a samotná radost ze života, která proudí právě tak jasně malými dětmi, zvířátky, celou přírodou, opravdu nekonečně obrovská síla. Je to taková bublající radost a život. A stačí jenom, když si začneš toto uvědomovat a při nádechu to naplno do sebe vtáhneš. Otevřeš u toho nádechu své břicho do široka, otevřeš hrudník, k
krk, podklíční oblast. A nadechneš se toho zosobněného dobra. Té nekonečné milosti, která vypadá jako řeka světla. Ona uvnitř v těch tvých prostorách, ona rozpustí všechny zbytečnosti, všechny zaťatosti a zatuhliny. Zbytky s výdechem odnese tvými kořeny do hlubin země. Představ si kořeny z pánve s nohou a vydechni do nich všechno už přebytečné s poděkováním za zkušenost, kterou to přineslo. Někdy tam ta zkušenost zůstávala dlouho. Ale dneska už jsi poučená bytost a můžeš ji pustit zase dál. A do toho prázdného místa ten nový nádech přináší novou vlnu světla a novou vlnu dalších zkušeností a novou vlnu možností, které si ještě nevyzkoušela. To všechno je obsaženo v té řece života. A pokud máš v sobě místo, tak si to můžeš použít. Pokud máš v sobě plno starých zbytků, tak už se do tvého prostoru nic nevejde. Je to jako byt, který jsme, nebo dům, který jsme zaplácali spoustou věcí a není tam prostor pro nic nového. Teď s výdechem udělej takový vnitřní úklid a všech starých zbytečností se prostě zbav tím, že je pustíš. Batoh starých křivd a batoh starých vzpomínek, byť den starých, 3 roky starých, 4 životy starých, rozhodni se, že už je sebou nebudeš tahat. A s obrovským výdechem pusť zase pryč. Je to detoxikační meditace, očistná, která velmi snadno ti pomůže uvolnit staré záležitosti. Tak je to očista, jako když si dáváš ráno vodu s citronem a ona spláchne všecko nashromážděné a odnese do hlubin země, všecko, co už ti neslouží, ale tě tíží. I jako zbytky ve střevech, které potřebují jít pryč. Aby nová potrava, jakéhokoliv druhu, mohla s láskou v tobě se nějakým způsobem prožít, procítit a vychutnat. Všechny principy jsou úplně stejné. S nádechem přichází nesmírná vlna nových možností. S výdechem odchází velmi snadno. Všechno zatuhlé, staré, použité. Tak čím víc prostoru pro tebe vznikne po tom starém výdechu, tím víc nových barev, možností a frekvencí můžeš vychutnat a nabrat v novém nádechu. Nekonečné moře lásky, dobra, milosti a zdraví je tu pro tebe a pro všechny bytosti na této planetě. Pro všechnu je tu dost vzduchu a dost nových možností a dost nového života. Vychutnej si jenom ticho v tobě, běž do místa, kde ukážeš, když řekneš já, přímo někam doprostřed hrudníku, pod všechny vrstvy. A najednou se ti pusa směje. Teď jsme se chytili za ruce a skočili tam všichni. A najednou se koupeme v bezbřehém nádherném jezeře klidu a míru.
jako podstata nás všech, tam dole nikdy nezměnitelná, nikdy o ní nemůžeme přijít, je objev pokladu uvnitř sebe, naše vnitřní nádherné zářivé já, třpití se jako diamant. Je to to božství v tobě a teď se ho dotýkáš a teď se v něm koupeš. Naprostý klid a mír pod všemi vrstvami. Tvoje propojení se zdrojem. Nepotřebuješ žádného prostředníka. Stačí se tu jen ponořit a víš, kdo jsi. Tohle to velké, zářivé, překrásné já, které má všeho k dispozici dostatek. A jestli to využívá, je na každé z bytostí a všichni to využívat mohou. Popřej teď od srdce tento tvůj otevřený stav všem, kteří trpí, všem, kteří znečišťují toto prostředí země svým utrpením. Popřej jim znovu světlo, hojnost a lásku do života. Nikdo, kdo trpí, tady tomu světu nepomáhá. Popřej mu znovu blaho, radost ze života a plný průtok života jeho tělem, jeho životem, jeho existencí. Popřej to všem, kteří jsou nemocní, ať to světlo uzdravení tam vtéká. Popřej to všem, kteří mají tvrdé srdce nějakou krustou, nějakou dávnou křivdou. Popřej, ať se otevře, ať to rozpustí, protože člověk s otevřeným srdcem má soucit, chová se hezky k přírodě, k zvířatům, k ostatním bytostem. Popřej tady toto světlo vědomí, ať teče do hlav těch, kteří jsou příliš v hmotě. A zase popřej, ať si uvědomí bohatství toho přirozeného, otevřeného života. Popřej to všem vládcům, všem prezidentům, všem politikům, všem diktátorům. Popřej tuto vlnu vědomí a vidět, jak teče na jejich hlavy. Popřej světu tuto možnost osvícených vůdců. V každé chvíli se může každá bytost vzpomenout, každá bytost probudit. Je to tu pro nás všechny. A viď svět takových lidí, takových bytostí, spokojená zvířátka, spokojená příroda, překrásně zářivá planeta Země, plná šťastných lidí, otevřených tady tomu božskému vědomí. Popřej to svým blízkým, uvědom si, jak to naplno teče tvým životem, teče to do tvých minulostí, do tvých genů, do tvých generací a děje se to samo. Jenom tvým vzpomenutím si. Tak, přeju ti nádherný den, procit se v těle, chyť si své ruce, společně je zahřej, pohlaď si, co potřebuješ pohladit. Každý den ráno cvičíme, zítra výjimečně o 7:45. Budeš to tu mít v záznamu, o nic nepřijde, hezky se vyspinkej a užij si překrásný den, užij si přírodu a obdivuj všechny radosti, které jsou kolem tebe dětskýma očima. Měj se nádherně, všechno důležité bude pod záznamem. Ahoj, ahoj a máte tam i ten článek o tom půstu.